Zdravím Treden a vítám vás u třetího let's playe. Zatím se usmívám, zatím to je dobrý, na hru PT, neboli Playable Teaser Silent Hills. A já jsem úplně nadšená ze všech těch ohlasů od vás. Tolik lajků, to je opravdu asi rekord u mýho videa, což je úplně neskutečný. A moc vám za to děkuju, takže hnedka po dovolený zase odkládám nálož stranou a pouštím se do tady toho, jako tady to přeškrtání tady bylo. Tolikrát už jsem třeba proběhla, co to je. Takovýhle pytlík se svačinou tady přece nebylo. To je podezřený. Jenom jsem to chtěla doříct, že vám teda děkuju a je mi jasný, že v podstatě to jenom nechcete hrát vy, proto byste na to radši koukali, jo. Ale i tak je to super a budu se snažit ze všech sil tuhle minisérii dokončit. Co to je ten pytlík? Asi na to podívám se. Co to je? Tady se mi to nikdy nedělo, tady ty zvuky. To začínáme brzy. Tam je něco kekelovýho. Pytlíčko, co v tobě vězí? Nic. Nemá smysl na něj civět. Dobryč. Tak jo. Nádech, výdech. Jo, moje miminko je zpátky a pokud si dobře vzpomínáte, dělo se tady to s tím hello, tady ta šílenost. A já jsem dostala hint, protože už jsem se samozřejmě stihla o tom bavit s dalšími lidmi, že to není jen tak a já počkám, až se tady umaže tohle. A půjdu se podívat, jestli je to tam. Vidíte to hell, to hello se přesunulo na hell, nevím jestli do jaký mír na toho koukat, ale... That's it, to bylo ono, asi. To byl úsměv z pekel. Ještě jednou se na to... Bože. Se dívím, že mi to nespadne na šišku, ale... Dobrý, další věc, co bych ještě mohla... Tohle bylo otevřený předtím. Buchví. Oh my. Teď bych nemohla už zavolat třeba. Každopádně určitě jste i vy slyšeli, že tam něco cvaklo. Mě napadla ještě jedna věc. Přestože jsem posledně nastavovala brightness mnohem menší, teda jasnější, tak si stejně lidi stěžovali, že to je strašně tmavý, takže to ještě zvyšuju, vůbec natáčím to dobrý. Podívám se na záchod. Jo, moje velrybátko tady furt je. Něco furt ještě v dírách. Obávám se, že to asi není tahle díra, ale tak jako podívat se na ní můžu, proč by ne. Oh. Ne, ona se smála a něco cvaklo, to znamená, že teoreticky už bych se mohla vymotat z tady z toho loupu. Ještě zkusím, já nevím, jestli mi to třeba... Ne, nepustí. Relativně jsem zatím ještě v klidu, protože to je začátek. Ono to postupně nabývá, ta atmosféra. Ono prostě jako na začátku to začne, jo, tady to znám, piští to tady, skřípe to tady,
víte, co mi další nápovědu někdo řekl? Že tady má být kousek fotky. To bych si, já nevím, tady bych mohla chvíli do nekonečna, než bych tady prohodávala každý schod. Každopádně, nádech, výdech, tohle to vypadá na kousek ksichtu. Tak, teď jsem se lekla jenom decentně. To je kvůli vám, abyste se nelekali vy. Tak, to znamená, že další kousek mám z krku. Tak, co pak se to změnilo? Je tu určitě něco jiného. Tam někdo mluví. Co se to stalo? Půlnoc! Hodiny se posunuly. Hodiny se posunuly a já nemám po posledním experience neboli zkušenosti. Nemám tu odvahu na ně kouknout zblízka, ale jo. Fakt se to posunulo. Škoda, že mu nerozumím, bych tam nemusela jít. No fakt, tam byl kousek sichtu. Ty jo, ještě dvě? Nic horšího. Jsem obdržela message od moje nohy, jsou pěkné, což je docela příjemné oddechnutí. Tamhle se mi houpe lampička, což je jiný. Změnil se tady ten čas. Telefon už neukazuje hello. Definitivně jsem se dostala do další části, což je plus. Mínus je, že zase nevím, co mám dělat. A musím čekat něco příšerného. Co jiného mi zbývá. Telefon nic nedělá. Tady to není příjemný. Ve skutečnosti je to velmi nepříjemný. Ten si vrzej lampičko. Nikdo za mnou nejde. Protože vždycky takhle tma tam na tu stranu, to je hrozný. A světla nesvítí. Nesvítily někdy ty světla, někdy na začátku? Světlo. Jako, kdy se tady ještě mají být někde schovaný dva kousky? Tak to netuším kde. A ne, my se tady si koukat jako úplně do každého rohu. Klid. Tak. Nějaký obrázek. Co jsme už viděli, ne? Tady se musí určitě zase něco spouštět, takže... No to bude hrozný, jako... To už jsme dělali. Co se tady ještě mohlo změnit? Nikam se mi ani zamák nechce. Zkusím otevřít dveře. Kopnout do nich? Ne. Takže by něco s těma hodinama.
tyhle bombonky tady byly vysypaný, myslím. Nebo ne? Miracle Chocolate. To já už to nepamatuju, tady byl takový bordel. Něco je zvláštního s těma hodinama, že? Půjdu k ním blíž a podívám se. Nic se neděje. Nic se neděje. Takže bych prostě hodila další. Co to bylo? Nevím, co se tady má dál odehrávat. Fakt nevím. Jdu dál. Snad. Prostě jdu dál. Má tady pod schodama ještě něco? Tady ta ruka tady byla. Asi bych měla zkoumat úplně, ale úplně všechno. Jo, to jsme psali. Jo, to jsme psali, to jsme četli. Další ruce. No to je ale strašná mapa. Něco je jinak. Něco je jinak. Ty obrazy se zbláznily. A já nic neslyším. Žádný zvuk a obrazy jenčí. Teda nejen, či to vypadá, jako kdyby si tam skenovala pozadí moje manželka. Nebo to byl... nevím... rentgen plodu. Fuj, už jenom tohle je strašný a nechutný a bojím se. Ne, já se nebudu otáčet. Já se najednou běžím, nebo co? Nejhorší obrazy ever. A všechno tady je uklizíno. Relativně minimálně to nejsou. To já utíkám normálně. Vidíte to? Bože můj, to je něco tak šílenýho. To je, aby ti oči nevypadly. Ty bláho. Fakt. Chceme myslet něco nejohavnějšího, co můžete s očima, tak udělejte dva obrazy, kterým se koulej v oči. Bože. Tři obrazy a tamhle ten jenom mrká. Ježiš, to je fakt něco... Bože. A tady je možná nejhorší, protože ten vypadá normálně. Podívám se pro jistotu na hodiny a půjdu dál do tady té galerie Pobludárie. To jsou maně... Tohle vypadá jak závěr Narty. Asi. Další vočičko. Je z toho hrabne. Je z toho fakt hrabne.
kdyby z toho ještě něco jako vyskočilo z toho oka, tak já nevím, co udělám. Nevím. Nebude to pěkný. Co? Bože. A ještě co to tam je za ty stíny, jako co tam si hrajou? Vzádu, jako kdyby tam... Ty voho! Samý voko. A ještě o to... Co to je? To je úplně... Tak tohle to je... totální zmatení. Protože mi změnili chodbu, oni to tady přestěhovali. Ty oči, já nevím, jestli se musím všechny prohlížet. Neděláme to vůbec dobře. Už vím, o čem se mi dneska bude zdát. Co všechno pro vás neudělám, ty bláho, prohlížím si detailně každý. On je úplně nějaký mimoň teďka. Fakt ten způsob pohybu, co teďka má. Jakoby nestačilo, že je rozmazaný, ale on teďka chodí rychle jako duch. Já jsem rychlejší než Bolt, jako. Což je fakt... Co se děje? Proč je to najednou hudba? Co se to tam hýbe? Prosím, když se tam předtím nic nehýbalo. Zůstaňte v obrazech, zlí duchové. Nemůžu se rozhodnout, jestli chci spíš do koupelny. Maria Boha. A proč je to tam rudý? Dítě. Někdo tu chodí. V krokskách. Vím o tobě. Vím o tobě. Co to je? Patent. Mám takový pocit, že to teďka budu tady chodit furt do kolečka kolem koupelen, jako. Dávno není sranda. To se myšlím, jestli mi vrže v uchu sluchátko, jak tady jako napínám ksejt. Je to tady prohození. Neuvidím, tak se toho nebudu bát. Jak to funguje, že jo? Haló? Ty ultrazvuky už mě vážně nebaví. Předtím jsem to nazvala rentgenem, a co? Ne, to jsou ultrazvuky. Tady to je nejšílenější, tady to je takový smutný oko. A já jsem zpátky. Tady to je? Tohle je pro mě...
Oh, ty kokso. To ne. Se neotočím. Fuj, tohle. Teď nevím, jestli to je jako, že oko, co kouká, tak nahoru. A nebo... Ne, to jsou všechno nějaký oči z nějakého úhlu. Už jsem to pochopila, to nejsou žádný embrya, to je prostě jenom... Šílený záběr na různě zrychlený, různý úhly očí jednoho oka. Já fakt nechci koukat na všechny ty očičí obrazy. Ne, to smutný oko zase. Pomožte mi někdo odsaď. No, to smutný je hodně hardcore teda. Co se to tady krucinál děje? Zase koupelna. A toho... Já se tomu tam do kulečka, ne? Záchode, pomož mi. Poraď mi. Ne? To jsem se vážně dostala do pekla, nebo já nevím. Děuro, děurko. Já už tam nechci za těma očima. Tady jsem skoro vůbec vidět tentokrát. Zkouším všechno, zkouším koukat na všechno. Teda asi vynechám některý. Vidíte to tam? Slyšíte to tam? Už mám těch očí plný. Pulvy. Jo, už fakt. Jo, zdání, zkusím rádio. Ale to tady může bloudit do nekonečna. Hluboký polk. Nevím, jako. Čokoláda může v tady té hře zbuzovat strach. Nevím dál, zase jsem se zasekla. To se mi to fakt líbí. To vypadá, jako kdyby někdo šel. Já se tady nesmím tak trochu otážet, nebo úplně strém pojem to oko. Jako ty oči se mění, minimálně to poznám. Ale jinak mi to všichni je furt stejný. Medvídku. Ne, prostě ne. Oko, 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 oko. Už mi zase běhá nepředstavitelně odporný mráz po zádech. Tak nepříjemný. To jsem ještě neměla lékačku, a to určitě mě nemine dneska.
Už si nechci ty obrazy prohlížet. Mění se to? Mění se to? I'm so confused. Já už... nevím. A na zemi je nějaký obraz. Ten to byl? Ale tohle z toho už je rozestavený tak přibližně nějak? Ne. Já to prostě bloudím do kolečka. Pravděpodobně. Už mě to fakt nebaví, takže já tady prostě... Maria, ty očiska jedny. Boj. Já jsem totálně ztracená. A co je tohle? Já běhám jak malý dítě, jak má tohle prostě. Podívám se na hodiny. Nevím, co jiného by to mohlo startovat. To mi něco spadlo do oka, asi jak hodně... Oči na mě tady koulej. Ale no tak. Tak já tam si něco tady. No, teď jsem vidět, předtím jsem snad nebyla vidět, ne? To je úplně ta první koupelna mi přijde. Žárovky. Záchod. Mídlo to určitě spustí. Já tam se chodí v těch kroksech, ale nic jiného se prostě neděje. Já to slyším blíž a blíž. A v podstatě jsem se od toho Halo vůbec nikam nedostala. Ach jaj. Čekala jsem si asi něco udělala dobrý. Tak já budu utíkat. Zmateně. Fuj, to je nechutný. Nějaká komplet. Bože. Bože. Já mám pocit, jako bych se převtělila do toho malého dítěte, co bylo předtím v umyvadle. Tatínek mě pozoroval. Zkusím tohle a až se ne, tak si jdu podívat na nějaký další pomocný rady, protože zase nepotřebuju celý video běhat v místnosti s očima. A, takže stopka. Ach já, vzpomínáte na ten obraz, co se vál na zemi? Já nemám čučet na něj, ale na to džouru po něm, že kde ten obraz byl, to ví jenom... Že já jdu v obráceně, proto se ta hra stýká. Obrázku! Ne, byl divný, ten obraz opravdu mě tomu asi mohlo napadnout.
No je ale stejně příšerný. Jak mám tady v tom najít? Ten obraz znovu. Ha, tady je. Tady to je ta dírka. Jste ready? Pokračujeme dál. Já teda moc ne, ale proč jsem si ty díry nevšimla, protože jsem čuměla na spadlý obraz. Jsem přicházela určitě odsaď. Říkám, co to tady, proč se tady válí na zemi obraz? Co to pak to tady je, tak se na ně podívám. A nevšimnu si, že tady normálně dírka pro pípinitama. No turning back now. Já už to musím dohrát, je jasný. Nechci se otáčet, ale ani jako normálně. To normálně vypadalo, že se někdo koupal, nebo že jsem někoho topila, pak jsem ho buď podřízla, nebo možná jsem vyndala to mimšu z hříška. Tak či tak mě to asi hodilo. Ne. Kde já najdu ty dveře? Tak prostě nenajdu dveře, prej. Tak se mám podívat do koupelny, mi chcete říct? Jakože vážně? You got fired, so you drowned your sorrows in booze. She had to get a part-time job working a grocery store cash register. Only reason she could earn a wage at all is the manager liked how she looked in a skirt. You remember, right? Exactly 10 months back. Já jsem si trošku myslela, že ta ženská chlastá, možná jsem úplně ovlivněná takovou tu indie hororovkou Among the Sleep, kde byla ženská ta zlá chlastající. Hele, Mimču je zpátky. To znamená, že jsem pryč z toho hlupu. Ale chlastal chlápek a ona musela si vydělávat. Já jsem v nějakém supermarketu a přijali ji jenom proto, že byla hezky vypadající v sukni. Ach. Zase je všechno tak, jak má být. Když to mám z té furt hrozný. Prosím, ať tam jsou dveře do dalšího loupu. Nejsou! Někdo za mnou jde. A já už jsem pomalá. Něco musím udělat v té koupelně? Podívat se znovu do díry, z druhé strany. Koupelna. To je zase divný, to je zase divný. Co je to monstro? Co vidím v tom? Odkud to je? Tady bych měla vidět, jo, to je tady to, aha. To jsou ty panty zase. Je to stejně takový. Ne, tady se prostě nic nezměnilo. Počkat, kde je to dítě? To je tajná koupelna asi. Jo, to je ta koupelna, kde jsem vidět. Nemám ponětí.
prostě to jdeme zase obejít. Koukat na všechny, já nevím. To je otřes. A ještě jsem pomalá, jak... No, tady už je asi chlast. Ne, hodiny nejsou. Výpadek elektřiny. Jinak to vrzání za mnou nekoresponduje s mými kroky, takže jsem z toho nadšená. Oh, ne, teď jsem tě měla skoro seskládanou. To musíme dát znova. Počkej, tady už jsou zpátky obrazy. Tady už jsme zpátky v obrazech. A je tu světlo. Už jsem pryč z té červené části, zdá se. A teďka ale... Proč je tam tma? Tam strašně dlouho nebyla tma. Můžu do koupelny? Co to je za soto? A to je asi stín tady toho světla. Komu se chce do té tmy? Nemám baterku. Kde je fotka? Kdo tady byl? A já zkusím. Zkusím prostě další patro. A další polk. Ale tady chybí furt dvě části. Hodiny. Stále to samé. Ještě jednou. Aha, to se mi děje automaticky. 204863 on him. To. Tady je něco divného. Pro ten pytlík. Pytlíku už ses umoudřil. Prostě jdu dál.
23.59 zase? Mám riskovat zase koukání na hodiny? Tíkaj. Tíkaj a mě buší srdce do rytmu. S tíkotem. Až to mě... Na mě vypav nemá paní. Necit, tohle je to, co mi říká někdo snad v prvním videu. Že já počkat, až pak bude půlnoc, já se nehodlám otáčet, ale teďka. Teď už mi to tlče mnohem rychlejc. A tak chvějivě. Nejší zvuk. Nebyla tady někde zase. Two, eight, four, five, six, já nevím, six, three. Všechno je zase jako při starém. Voda. V tom předchozím nebyla, ale možná v tom původním byla. Je to plačící. Tamhle je. Vidíte ju? Jak se cuká v tom zrcadle. A ušla asi pryč, nebo co, já nevím. Se vrací takový špatný. Vzpomínky, je to? Je to! Tady se prostě nic nemění, tady to jsme viděli. Musím to projít dál, jestli náhodou ty hodiny neostartovaly další loop. Vypadá to stejně. A zase od nuly. Teďka to budu dotočit do kolečka a čekat pokaždé na tu půlnoc. Takže jo, asi. Pavouk. Ten tam byl předtím. Tak já zkusím jít blíž, když... Dva pavouci. Byli tam předtím? Koupelna odevřena. Já se odbyla plnoc beze mě, já jsem na to nemusela koukat. Tak to je ještě horší. Ne. Se schovám do koupelny. Protože bude moje manželka. Co to udělalo? Co to bylo? Dítě se slyší maminku, tak...
Rozhoupej se. Rozhoupej se, tady nic neposuneš. Jako když to dítě něco dělalo, tak se mi to posunulo. Nebo neposunulo. Nevím, jestli se něco pohlo, měla bych možná nic kontrolovat hodiny. Ona je tady. Ne, tady. Zůstaň, kde jsi. Říkám, zůstaň, kde jsi. Ať už je to kdekoliv. Já prostě počkám, až bude pryč tenhle zvuk. Já tenhle zvuk úplně odposledně nesnáším. Mě přivazuje, jako kdyby, nevím, trhali drápky koťátku, nebo nevím co. Jeez. Pro pána krále. Jak dlouho ještě budu tohle demíčko hrát? Podívám se na nulu. Otočka? Ty, jak to, že tady ještě někde musí dvě části? Dej pokoj! Dej pokoj! A mě nemůžeš, já jsem za kytkou. A vím o tobě, nejsem k tobě zády. Dej si pohov. Bože. Chraň mě. Tak co bude? Nebo nebude? Není tu. Já nevím, co mám dělat ti. Zas dítě na mě nemluví. Nic tu se mnou neto. Ale už jsme se koukali. Nahoru už taky. Já si zpívám hlavně, když se bojím, jo, takže... Nevím, jestli to koupelnu už? Ježiš, zase jde. Zase ten hnusný zvuk. Jdokša. Jdokša. S tebou se nikdo nechce už bavit. Já se ti omlouvám. Omlouvám se, že jsem tě, nevím, co jsem ti udělala, tak ošklivýho, ale... Já radši budu schovaná tady, než abych tě viděla, ty jo. Ale já už fakt nevím. Jako když půjdu zase do těch dveří, tak znova se mi zrestartuje tenhle loop. A zase tam bude... To. Tady mi chybí asi ty dvě části skládačky asi, který prostě nevidím, nevidím je. Pavouky vidím, ale nevidím obrázek. Jako aby tady ještě někdy dva byly kousky schované, to já už opravdu netuším.
Já mám koukat, abych je jako našla. A už mi to neba. Nejde v tom bordelu? Někde? Co to možkavý zvuk? Jdu do koupelny. Já nevím, proč si myslím, že mě tady nic ne to. Jsem tady v bezpečí, ale... Projela jsem se pořádně do koupelny. To je stejně hrozný, jak jsem úplně strnula, tak mi ten analog chodí úplně sám. A já už nevím. Milý zlatí, jak mě mohu napadnout, že když zmášnu R3 v menu, bude tady kousek obrázku. Boha jeho, Kojimo, ty jsi normálně na facku. Neskutečný. Ale... co to bylo? Já nechci jít do homescreenu. ani to neříkej. A další věc, ještě jedna mi chyběla a ta je na úplně neskutečně zamaskovaném místě. To bych v životě sama neobjevila a klobouk dolů všem, co to vůbec našli jako sami od sebe, protože to je schovka. Nechce se mi zpátky do hry. Ale prostě bez toho, aniž bych odkryla všechny ty kousky. Vidíte to? To je ono. Tohle je ono. Tamhle ta černá, nicotná věc. Takže tohle je poslední kousek. To jsem si vyhledala, musím přiznat teda, protože už mě to... Teď se neleknu. Glaubte ich ein Telefon. Mám zvednout telefon. A nechci. Nic se neděje. To podezřelé divný ticho. To nevěstí nic dobrého. Je půlnoc. Ten zvuk je hroznej. Já jdu pryč. Ono je tamhle! Tady je! Už jim, proč jsem se tě vzal. Ale proto ji furt slyším. Co ti přijde vtipnýho? Co ti na to přijde vtipnýho? Mě vybruje. Co to tě vybruje ovladač? Ale úplně... Už je to pryč. To není u mě. To musím mít za manželkou. Tady není. Tady ten. 25840. You've been chosen. Ticho. Půlnoc. Hele, ona je fakt plná. Až na ten účes, ale to bylo asi modní v té době. Jinak nevím, proč jí zabil. Fuj, ale jak stál za tím oknem. To znamená, že se mi otevřel další loop.
už jsem byla čouznutá. Co je? Fuj, mě to buší. Dad was such a drag. Every day he'd eat the same kind of food, dress the same, sit in front of the same kind of games. Yeah, he was just that kind of guy. But then one day he goes and kills us all. He couldn't even be original about the way he did it. I'm not complaining. I was dying of boredom anyway. But guess what? I will be coming back. And I'm bringing my new toys with me. Že by to byl ten konec? Fakt, já jsem pryč z té místnosti. Já se klepu. No, vzhledem k tomu, že už nejsem v místnosti, tak to znamená jediné. Ale i když to bude vypadat takhle, tak si to chci zahrát. Nechtěla bych chodit do kulečka v místnosti, ale tady to. Se takhle bude vypadat finální hra. Fuj, fuj, kdybyste teďka na mě sáhli, tak se vám bude klepat ruka. Oh, fashion, hello, handsome. Daryla úplně zbožňuji, když... Já si něho nepamatuju, jak se jmenuje ten Norman Reedus, jasný. Krásný, úplně se i hodí na toho, na hlavního hrdinu Silent Hill. Ale dobrý, moc dobrý. Jak to, že to je Silent Hill, když tomu všichni říká Silent Hills? Maká. A ta hudba, bože. Já nevím, jestli to je vidět, ale... Možná to je vidět. Každopádně dneska to nebylo ani tak lištička, ani tak volekání, jako o rozlušení těch posledních puzzlů, který jsem si musela teda vypomoci a podívat se na obrázky, kde se nacházejí, protože... Fuj, fuj. Musím se vyklepat. Protože to bych dělala ještě strašně moc hodin asi, nebo by mě to přestalo bavit hodně brzy. Ale bohužel ty lékačky asi největší se vyplácely ve druhém díle. Teďka to bylo spíš opravdu jako, že už se tam cítil ten dojezd. Tam místnost s těma očima, ta byla teda příšerná. Jo, počkej, a to už jsem viděla. Ne. Ne, já už jsem to dohrála, já už to nechci hrát. Ne. Ne. Já už tam přece nepůjdu. Pitlík je pryč. Jsem úplně na začátku, ne? Ty jo. Bylo úžasný, kdyby to bylo... Jo, that's it. Konec. Tohle z toho je úplný začátek, takhle jsem začínala. A zase nejsem takový blázen, abych běhala furt do kolečka tuhle z tu hru. Každopádně... Jo, bylo to dobrý. Nejvíc jsem se teda užila druhý díl, i když jsem z něj byla úplně nejvíc vypsychlá, ale byl opravdu nejintenzivnější. Ten třetí už byl takový dojezdový a už opravdu to dohledávání těch puzzlů tomu spíš z mýho pohledu ublížilo, že to už bylo takový jako opravdu až moc dobře schovaný na to, že to je jedna chodba v podstatě, ale schovaný v menu a schovaný někde tam ve zdi v růžku a to bylo docela zákeřní. A potom ty nechápavosti prostě ženská za oknem, dobrý, potom nějaká ta část, kde jsem měla ten error, nebo co to bylo, prostě něco žlutýho, tam byly nápisy. Jsem taky úplně nepochopila, co to mělo být. Něco asi v hlavě se mi to zkratovalo. A na závěr, co ještě tam bylo?
Jo, to koukání tou dírou. To bylo docela dobrý, to jako uznávám. No, ale stejně, u mě vede prostě druhý díl, teda se to budu brát z pohledu tohoto let's playe. Určitě mi dejte vědět, jak se to líbilo vám, nelíbilo vám. Tohle je už teda závěr. Nevím, vůbec se nepochopila jako ten konec, jako je zvláštní, no. Určitě se mi zasmálo, pak mi to začalo vibrovat. A pak to. Pak zase bylo nějaký to divný dítě, to dítě bylo psycho. Potom najednou začal zvonit ten telefon. Což je docela, nevím, já jsem budu muset podívat, jak se to jako spouští, nebo čím se to spouštělo. Nevím, budu se muset podívat. Každopádně, já vám moc krát děkuju za veškerý milý, podporující a fakt jako chválící komentáře. Jsem ráda, že jsem to dokončila a určitě můžete čekat hru Silent Hills, jakmile vyjde i na kanále, že pokud teda v té době ještě budu let's playovat, doufejme, že ano. Ale pro teďka se na to strašně těším. Hororovou vlnu neukončuju, nezasekávám to, protože nás čeká asi od příštího týdne Outlast Whistleblower, kterýho jsem slíbila, už mám pořízenýho další dobu, ale teďka snad chápete, že tohle mělo přednost jako proti nějakým pindíkatým pánům a tím bych jako navázala, až to budu mít za sebou, tak určitě už v té době bude buď Evil Within, anebo Alien Desolation, uvidíme, čemu dám přednost, jako asi spíš Alienu, ale bude záviset spíš na tom, jestli už to v té době bude. Uvidíme, jak budu taky rychle postupovat tom Outlastu, jestli se mi neprotáhne se na několik měsíců. Snažila jsem se to pokrýt v co nejkratším časovém okamžiku, protože vím, že tady to je prostě novinka a už se tady strašně vykecávám, takže tohle z toho bych se tím rozloučila, má to krásnou grafiku, je to úžasně atmosférický, jestli ta hra bude aspoň za 3/4 tak dobrá, jako byl ten teaser, pomineme-li veškerý to zamotávání se a ty hádanky a co muselo dokonce asi podle mě i celý internet přeložil ruku k dílu, aby se to nějak vyřešilo. Tak to bude dobrá hra, tak to bude hustá hra a už se moc těším, teď jsem řekla už se 30krát, nevadí. No, já se rozloučím se s mojí úžasnou uchvatnou rodinkou, papa miminko do koupelny a papa manželko, teda už nejseš za oknem, teďka jsi momentálně asi ti koupelně, asi jsem tě tam viděla poprvé. No a ještě jednou poděkuju za shlédnutí, dejte mi vědět, jestli se vám tahle série teda líbila, nelíbila, jak vám přišel ten poslední díl, jak vám přišlo to rozuzlení, jestli to má hlavu a patu podle vás, nebo to je prostě jenom spatlanina štívených myšlenek těch dvou bláznů magorů, fakt že jo. A já vám děkuju za shlédnutí a zase někdy příště, třeba zase u hororového videa, zatím.